No, pak jsem hrála v pohádce Princezna se Zlatou hvězdou na čele, to dělal pan Frič, no, tam taková malá role, jedna jako z nevěst, jsem tam byla, o těch koníkách jsem mluvila, to už jsem byla u pana Wericha, no tak taky, jak říkám, pořád to té, že jsem byla ráda, že můžu hrát v tom filmu, i když to byla taková maličká role, ale ten film byl takový jako slavný a dodnes se to pouští, děti mají ten film rádi. Myslím, že pohádky mají veliký smysl, protože děti dorůstají, pak jsou další, ty děti už mají svoje děti a dívají se na ten film a říkají, když já byla malá, tak jsem ho viděla, takže zaplať pánbu za pohádky. Ano, myslím, že pan režisér Frič si mě vybral, říkám, to už jsem byla u pana Wericha, asi byl na nějakém představení, že jsem tam hrála, řeknu, potřeboval nějakou holku mladou tenkrát. Jistě teď je to divný, že jsem byla mladá. Já si pamatuju, když jsem já byla mladá, tak mi připadali starý lidi jako jiný živočišný druh. Že tak teď, tenkrát jsem byla mladá s podivem. No. Ale ne, to jsem byla taková, že mám ráda koně, že tam mluvím o těch koních. Měla jsem takovouhle jako Kleopatřička, takovouhle černou paruku, no a tam jsem říkala tyhle ty věci, že já miluju hlavně ty koně, jakože moc toho prince ne, asi já nevím, no spíš jsem jela po koních.